Hezké ráno do studia, zdraví vás odborný terapeut. Dnes si v rubrice Na vlastní kůži zahrajou na odborného terapeuta na klinice estetické medicíny Petra Klinik. Vedle mě už je moje dnešní průvodkyně Petra Řehořková. Hezké ráno, Hani. Petro. Co mě dneska tady u vás čeká? Budeme zkrášlovat a hubnout. Ano, budeme zkrášlovat a hubnout, Hani, a bude to tak, že bohužel si to neužiješ ty úplně tak jako klient, ale budeš moci jako terapeut si vyzkoušet, jak my ošetřujeme a staráme se o další klienty. Budeme někoho trápit, nebo ty ošetření jsou bezbolestné? No tak určitě budeme dělat bezbolestné ošetření, co se týká například neinvazivní liposukce, to znamená odstranění tuku v oblasti bříška. Budeme monitorovat spánek, protože spánek je důležitým ukazatelem a důležitým mezníkem v hubnutí. A dále budeme například dělat plazmalifting, což už není tak málo bolestivé, jak se zdá, ale ne zas úplně bolestivé a má to krásný efekt. Odstraňovat vrásky, odstraňovat znaménka, no prostě si ten den užijeme. Já vím, že na vaší klinice nejsou používané žádné skalpely, že vlastně všechny ty zákroky opravdu probíhají bez toho, aniž by nějak člověk do sebe musel nechat řezat nebo nějak zásadně zasahovat. Ano, přesně tak. Naše klinika si vlastně zakládá na tom, že jsme neinvazivní, že provádíme neinvazivní metody hubnutí, neinvazivní metody omlazení, tak, aby vlastně si je mohli lidé dopřát během normálního pracovního dne, týdne a mohli vlastně vypadat a cítit se dobře. Bude to dneska zajímavé i pro pány, nebo je to jenom o ženách, to hubnutí a omlazování u vás? No, bude to určitě zajímavé i pro pány, protože i muži docházejí na naší kliniku a i muži se o sebe starají. Já vím, že jsem mi říkala, že sem chodí víc a víc mužů, což je skvělé, že i chlapi o sebe dbají a starají se o sebe a že už to není takové, že se za to stydí. Ano. A naopak, já si myslím, že i pěkně udržovaný chlap může být právě sexy. Ty máš tady pro mě už oblečení, asi nezůstanu v tom. Já už mám pro tebe oblečení, budeme barevně opačně, ty budeš mít růžové tričko a bílé kalhoty, vyhovuje? No určitě, Je to cokoliv. Dobře, tak já se jdu převlíct a v dalším vstupu už se můžete těšit na hubnutí v oblasti bříška. Krásné ráno vám přeje odborný terapeut na klinice estetické medicíny Petra Klinik. V odborného terapeuta jsem se proměnila dnes pro rubriku Na vlastní kůži a v dalším vstupu si ukážeme, jak zhubnout pomocí neinvazivního způsobu, je to tak, v oblasti bříška. Tak Petro, co budeme dělat, nebo co já mám dělat? Já tady vidím takové zařízení a přemýšlím, jestli slečku budeme opíkat anebo opalovat. Tak Hani, prosím tě, pust si tady tím startem vlastně ten infračervený zářič. Tak. Můžeš zvýšit šipkou i jeho intenzitu a toto je velice důležitá záležitost, protože my potřebujeme vlastně tomu klientovi uvolnit lymfu, což jsme vlastně již udělali v oblasti nohou a nyní má klientka naše na bříšku další přístroj a ten rozpouští tuk v oblasti břicha silnou radiofrekvenční vlnou. Je to naprosto bezbolestné, nebolí to, neinvazivní, v žádném případě to toho klienta nezatěžuje. Samozřejmě je důležitá taková ta vstupní konzultace a anamnéza. Můžeš uvolnit lymfu i v oblasti krku. Která mě naučila během přestávky, jak uvolňovat lymfu. Já samozřejmě to udělám opatrně, protože nejsem úplně odborník. Ale tady si říkala v té oblasti... Ano, v oblasti brady, tam je opravdu velmi důležité být jemňoučký. Ta lymfa se uvolňuje velmi jemně, prakticky klient má pocit, i jako, že se nic neděje, že ho jenom tak jakoby hladíš. A je to teda velmi důležité, ta lymfa bez té bychom neměli začínat. Přesně tak, jakákoliv procedura, protože prakticky lymfatický oběh potom nám omývá tu tukovou buňku, kterou jsme my rozpustili a dostává ten tuk z těla pryč. Takže ta lymfa by měla v tom těle proudit a měli bychom na to klást velký důraz. Já vím, že spousta lidí právě tu oblast bříška bere jako velmi problematickou a že i cvičením je velmi těžké v té oblasti břicha zubnout. Ano. Takže tento přístroj nám pomůže. Ano. K tomu. Nejenom tento, vlastně Petra Klinik má ve svém portfoliu 23 přístrojů. Jsme vlastně klinika, která má nejvíc přístrojů na jednom místě a my můžeme si pomoct podle toho, jak ten klient vypadá individuálně. Je po tomhle zákroku nějaká rekonvalescence? Žádná. Klientky chodí nebo i klienti během svého poledního oběda nebo polední pauzy přiběhnou, nechají si ošetřit bříško a běží do práce. A jak často se dá využívat to ošetření, pravidelnost? Konkrétně tento přístroj jednou za 14 dní a jiné typy přístrojů je i klidně jednou, dvakrát týdně. Takže pokud chceme opravdu být hubený doplavek, tak už bychom měli začít To rozhodně. To rozhodně. Chodí na tohle ošetření i muži. No. Prozrať nám to. No, chodí. Myslím si, že už skoro polovina klientely, co chodí na bříšku, jsou muži.
A chodí jakože třeba chtějí být inkognito, nebo už chodí hrdě a odchází vůbení. Tak určitě většina mužů ještě chodí inkognito, ale jsou už i tací, kteří chodí například s partnerkou, chodí páry, chodí spolu a mají to už takové jako svůj styl života. Nebo něco, co do toho života patří. Zapomínat na naší klientku. Jak se cítíte, nebo co cítíte? Cítím teplo. Teplo a jinak příjemný. Nic se neděje. Dobře, tak necháme přístroj pracovat a my se uvidíme zase v dalším vstupu a tam budeme řešit, Petro, co? A v dalším vstupu si ukážeme, jakým způsobem lze vyšetřit chrápání. Tak to jsem sama zvědavá, to by můj chlap určitě měl podstoupit. Hezké ráno. Mějte se na to. Krásné ráno. Petra Klinik neřeší pouze omlazování a hubnutí, ale také problémy s chrápáním, které můžou ovlivnit vaše problémy s obezitou nebo nějakým hubnutím. Vedle mě bych přivítala ráda už dalšího odborníka, výživového poradce Petra Havlíčka. Hezké ráno. Dobré ráno. Tak pojďme si říct nejprve, k čemu je tenhle přístroj, vy mi to uveďte a já ho začnu tedy na Petra dávat. Určitě, Hani, prosím tě, tak tohle je i pro všechny diváky přístroj, který je důležitý pro diagnostiku spánkových apnoí. To znamená, že pokud někdo z vás chrápe, tak je potřeba zjistit, zdali chrápete právě proto, že máte nějaký kosmetický problém v ústech, anebo proto, že vám prostě jednoduše hůř funguje dýchací systém. Tak Hani, tento přístroj, samozřejmě v Petra Klinik je možné se krásně vyspat pod tímto přístrojem a sestřička nebo zdravotní personál monitoruje, zda tady pacient spí opravdu pevným spánkem a druhý den ráno se z tohoto přístroje sejmou lékařem všechny naměřené hodnoty. A pokud pacient chrápe právě proto, že například je zbytnělé patro v ústech, tak se tato odchylka dá právě odstranit například laserem. Pokud se zjistí, že tam je nějaká jiná porucha, tak je pacient odeslán na speciální pracoviště. Tohle bude, Hani, nejdůležitější tvůj úkol, nasadit tyto brýle. Já možná, Petře, víte co, možná si to posu ty trubičky strčte sám, protože já bych odborný terapeut chce, aby si strčil do nosu brýle sám, Ano. takže poprosíme. Já si naaplikuji, Naaplikuj si, ano. Odříkám. On ten spánek možná na první pohled nesouvisí s hubnutím, nicméně je prokázáno, že člověk, který špatně spí, ať už z toho důvodu, že má prostě nějaké psychické problémy, starosti, anebo protože trpí spánkovým apnoe, tak patří právě do skupiny lidí, kteří jsou vysoce ohroženi nadváhou či obezitou, dokonce i určitými metabolickými poruchami, například cukrovkou nebo vysokým krevním tlakem. Takže ten kvalitní spánek je základem dobrého jak duševního, tak i fyzického zdraví a pochopitelně i dobré kondice a váhy. Takže chrápání a nespavost nepodceňovat. Může Určitě nepodceňovat, měli bychom, říká se, prospat třetinu života, takže já si teď naaplikuji a jdu se u tebe vyspat. Ano. Dobře. Tak dneska jenom v polosedě. Takže tenhle přístroj to bude monitorovat, tak dáme to takhle za uši. Ještě, co jsem viděla, je... Výborně. Tak. Neproudí tam žádné nerušit, plyny. už Ano, nerušit. Dobře, Víš co, Hani, ukaž, přikryjeme ho pořádně. Jo? Víš co, Peťo, když nerušit, tak nerušit. Dobrou noc. Dobrou. Nemakejte. A v dalším vstupu se zaměříme, Peťo, na co tedy si nám přežije Petr? Tak v dalším vstupu budeme odstraňovat vrásky. Co ty na to? Vrásky? Ty žádnou nemáš? Tak si No, někoho já myslím, vybereme. že bychom nějaké našli. Hezké ráno. Hezké ráno. Hezké ráno. V tomto vstupu si na Petra Klinik jako odborný terapeut zkusím omlazování pleti pomocí plazmy. Ano. Petro, jak to celé probíhá? Tak klientce odebereme krev, kterou potom dáme do centrifugy. Ano. To už vlastně jsme provedli. Ty teď, Hani, můžeš z centrifugy tu odstředěnou krev vyndat. Je to ta modrá zkumavka. Výborně. Můžeme ukázat na kameru, jak krásně nám zůstaly ty krevní elementy dole a ta žlutá plazma je v této oblasti. Ta plazma, to je důležité, je plná růstových faktorů, je plná výborných vitamínů, minerálů, prostě všeho, co člověk potřebuje do té pleti a co už té pleti chybí. Tak. A my teďko, Hani, tady si dej stříkačku. Tak, ty jsi rozený doktor. No jo. Přijímáte si, Hanka je rozený doktor. Mudr. Tak převrátíme nahoru a nasajeme do stříkačky potřebné množství To plazmy. zvládnu i já. Tady klientce se nám podařilo odstředit velké množství plazmy, takže možná zbyde i na krk. Tak. Výborně. Tak, teď to opatrně vyndáme. Perfektní. Odložím. Tak, nasadíme jehličku. Dobře.
Já jsem si s tebe udělala nějakou asistentku, No, rozumíš? mě to baví. Já potřebuji asistenty. Tak, A teď to můžeme podat paní doktorce. takhle celé, jo? Přesně tak. Dobře. Jsem ráda, že já nemusím teda tady píchat klientku, protože to by se jí moc nelíbilo. Je to bolestivý zákrok? Tak rozhodně to není zákrok, který by byl úplně bez bolesti. Malinké štípkání se u toho pociťuje, nicméně my vlastně vždycky ten obličej předem natřeme speciálním krémem, který vlastně umrtví tu svrchní pokožku. Je to stejné, jako když jsi například u zubaře, takže ta pleť je potom taková, jako hůře se s ní manipuluje. Co ta plazma teda v té pleti dělá? Ona vlastně obnoví ty procesy toho omlazování. Prakticky kolagen a elastin jsou látky, které nám v té pleti od 30 let zhruba ubývají, jdou někam na dovolenou a nám zůstává pleť ochablá. My vlastně vyprovokujeme v té pleti znovu tvorbu těchto látek, protože v té plazmě ji máme. A ty faktory růstové, které potřebujeme, tam právě dopravíme úplně nejlépe tou plazmou. Ty výsledky jsou nádherné, stačí jedno ošetření, někdo chodí na 2 ošetření a výsledný efekt vydrží třeba 2 roky. A krev se teda odebírá tady, takže nemusíme ani docházet nikam k lékaři. Tady přímo paní doktorka si to sama odebere a pracuje s tím. Po ošetření následuje nějaké omezení? Prakticky žádné. Vždycky doporučuji, aby klient třeba nechodil minimálně 3-4 dny na slunce nebo na solárko, aby ta pleť prostě byla v klidu. Některé klientky nemají na sobě vůbec znát, že na ošetření byly. Některé mohou mít třeba modřinku anebo takové tečičky potom v pichu, které zmizí zhruba do 2 hodin. Petro, já zatím děkuji, paní doktorku, necháme pracovat. Sami se prozatím loučím a v dalším vstupu se zaměříme na odstraňování chloupků pomocí laseru a také tím laserem můžeme odstraňovat i nějaké různé dermatologické problémy. Hezké ráno. Hezké ráno. Dnešní rubrika Na vlastní kůži celé ráno z kliniky estetické medicíny Petra Klinik. V tomto vstupu jsme si slíbili, že se zaměříme na odstraňování chloupků v podpaží a také na nějaké dermatologické problémy. Ano. Peťo. Můžeš pro dalšího klienta, Hani. Dobře. A buď na něj milá. Ano. Dobrý den. Dobré ráno, Hanka Mašlíková. Já jsem dnes takový pomocník, odborný terapeut. Pojďte za mnou, za Petrou. Dobrý. To je tady odbornice. Dobrý den. Tak pojďte se posadit. Budeme potřebovat teda sundat halenku na ty chloupky. A Hani, chop se své práce terapeuta. Dobře, tak já. Protože paní Milada k nám chodí na tuto proceduru, je už na ní po 3., tak ona ví, že bude mít ochranné brýle, tak hezky nasaď ochranné brýle. Ano. Ty si Ochranné také brýle si musím vzít výborně, také. my si také vezmeme. Tak, Tím, jak ten laser funguje, je bolestivý nebo není? Mě vždycky, víš co, mě zajímá, jestli je to bolestivé no nebo tak ne. pojď, zkusíme. Ukaž ruku. Tak. Výborně, zacílíme Ano. a sešlápni. Výborně. Vůbec nic? To je všechno? Je to všechno? Dobře. Prosím. Hlavně ti to nesmí vypadnout z ruky. Dobře, držím pevně. Paní Miládko, všechno dobré? Přiložím. Ano, A tam, kde vidím sešlápni. světlo, Přesně tak. sešlápnu. Najdi si vždycky ten bodíček. Výborný je tento laser v tom, že neodstraňuje pouze chloupky, ať už podpaží, obličej. Výborný je například horní ret, chloupky nad horním retem, ale taky na vrásky, na různé kožní problémy, jako je odstraňování různých bradavic, ale třeba úplně unikátní je na odstraňování nechtových plísní. Takže ten, kdo se trápí dlouhou dobu s nechtovými plísněmi, tak má vlastně šanci podstatně urychlit tu léčbu. Kolik je nutné návštěv, aby jsme odstranili úplně definitivně ty chloupky, jestli to tedy podpaží. Určitě tak zhruba 5 návštěv po měsíci, protože ten laser nám krásně zacílí. Ovšem někteří klienti třeba už po 2., 3. ošetření avízují, že už jim chloupky vůbec nerostou. Já vždycky říkám, že pokud se ty chloupky ještě rozrostou, ať přijdou určitě na udržovací kůru. Peťo, já Nebolí? Tímhletím laserem se ale neřeší pouze chloupky. Tady máme obrázky před Ano. a po. A to kliente, tady vidíme vrásky na obličeji. Vrásky okolí úst, ano, to je to, jak jsem... To opravdu tohle laser dokázal? Ano, tam vlastně krásně vidíme ty vrásky v okolí úst a vlastně tímto laserem se udělá takzvaný resurfacing. To znamená, že my ty vrásky, my tu svrchní pokožku tím laserem jaksi opálíme a ona naroste krásně nová. Vypadá to úžasně i na celém obličeji. A tato klientka měla problémy s akné nebo s Akné ekzémem? a pigmentové skvrny, toto je týden. Tam vlastně
opravdu ty výsledky třeba co se týká akné a pigmentu jsou také vynikající. Důležité je, aby si klient uvědomil, že se nesmí alespoň měsíc až 2 opalovat nebo chodit na slunce. Takže nejlepší je asi tyhle všechny procedury podstupovat na podzim. Co se týká akné určitě, co se týká pigmentových skvrn také, ale co se týká chloupků, plazma liftingu a takového zevrubného omlazení, tak to můžeme klidně po celý rok. Dobře, tak klientku si doděláš ty, já nejsem přece jenom odborník, ale řekni nám, na co se můžeme těšit ještě v posledním vstupu. Tak v posledním vstupu si ukážeme například vlasovou mezoterapii, tedy jak podpořit růst vlasů a obnovit hezky tu strukturu té vlasové pupošky. Tak to by kromě dam mohlo zajímat i pány. Tak se nezapomeňte dívat. Hezké ráno. Hezké ráno. V posledním vstupu rubriky Na vlastní kůži si v Petra Clinic zkusíme regeneraci vlasů, nebo jak tomu říct, Petro? Ano, je to vlastně výživa, je to vlasová mezoterapie, tudíž aplikujeme koktejl speciálních látek přímo k vlasové cibulce. Co to způsobí? No tak způsobí to podporu růstu a takové ty vlasové cibulky, které jsou uspané, ale jsou tam, tak mohou zase začít být aktivní. Tak já tě nechám pracovat. Já vím, že kvalita vlasů může samozřejmě mnohdy vlastně být spojená s výživou a proto ještě jednou bych ráda přivítala Petra Havlíčka, odborníka na výživu. Petře, jak tedy zlepšit naše vlasy výživou? Tak ono, pokud člověk má výživu nedostačující nebo nevhodnou, tak se to velmi často projeví nejen na kvalitě vlasů, ale třeba i na kvalitě pokožky a nechtů. To zná všechno na všem, co je tvořeno právě kolagenní tkání. To znamená, že člověk by měl mít, v případě se snaží se sebou něco dělat, tak i dbát na výživu, aby ta výživa byla plnohodnotná a poskytla vlastně veškeré stavební látky vlastně i pro tyto tkáně. Takže nelze spoléhat jenom na to, že nějaký šampon nebo nějaká ta kosmetika mi zlepší kvalitu vlasů, pokud ten vlas není správně vyživen zevnitř. A právě proto tady je i místo odborníka na výživu. A máme jít do lékárny si koupit nějaké doplňky, anebo i v normální stravě, kterou během nejíme, nějaké ty vitamíny, které potřebujeme na růst vlasů, jsou? Tak samozřejmě pochopitelně, pokud má člověk plnohodnotnou a vyváženou stravu, potom nemusí mít strach z toho, že by mu nějakým způsobem trpěla kvalita vlasů a nebo pokožky. No a v případě, že už nějaký ten deficit tam je, zvlášť u lidí, kteří vylučují určité skupiny potravin, tak potom mu asi nezbyde nic jiného, pokud mu na těch vlasech záleží, aby si koupil nějakou speciální směs, která je právě vytvořena pro podporu růstu vlasů. Nicméně ten efekt tam není až takový, jaký by člověk zpravidla čekal, seme tabletku a v tu chvíli se stává zázrak. Zázraky se nedějí. Zázraky se nedějí. My jsme dneska klientku omlazovali, dělali jsme bříško, jsme špičky jsme rozpouštěli jsme nějaký tuk, nevím, jestli tam teda nějaký je na břiše. A tady máme fotku vlastně ráno, jak nám klientka přišla a teď vidíte, já si myslím, že ona je jenom dokonce spokojená tím, čím vším si tady prošla na klinice. Petro, musím se tě zeptat i na mé hodnocení. V každé rubrice je pravidlo od 1 do 5, jak bys mě ohodnotila jako ve škole za můj dnešní výkon? Tak určitě Hani na 1, protože to bylo velice těžké tady, protože samozřejmě u nás je hodně důležité, aby si byla nápomocná i psychicky těm klientům, protože spousta lidí se procedur bojí, takže myslím, že Janka to zvládla naprosto na 1. Já myslím, že klientka hlavně byla velmi odvážná. Já vám moc krát děkuji oběma i vám. S vámi se loučím a budu se těšit zase u další rubriky Na vlastní kůži.